Zdar. Tak jsem si dal pauzu a ještě to zkusím. Nečekám, že to bude nějaká velká změna. Ale třeba, kdo ví, náhodou. Hlavně tady by mělo fungovat to, že když se to člověk naučí, tak to pak jde. Ne jako v některých hrách, kde je to o náhodě. Ale úplně se necítím na to, že by se náhodou najednou stal zázrak. Co tady vymýšlím? A že bych toho nedohrál. To se asi nestane. Tak, tady si vemu S-ko. Tak, a od téhle chvíle už neumřu. Vidíme. Tak to se určitě nestane, že neumřu. Tady byl jasný důkaz, který sice neskončil smrtí, ale jasně mi to ukázalo, kdo je tady pán. Ne. Dobrý. Já jsem tady zase někde chtěl zkusit ten skok. To tady asi ještě není, to teprve bude možná. Mám takový dojem. Zvednul nějak, ale tak když si to takhle jako vyměřím třeba sem, skočím dvě plošinky, takže to by vyjít teoreticky mělo. Ale zkoušet to nebudu teďka. Jestli budu takhle strašně dobrý furt, tak už to asi nevyzkouším nikdy. Ale já tak dobrý zase nebudu. On jde počkat i předtím, tak to je v pohodě. Takže já to zkusím tady, tudy. Tam lítá jenom ty spodní. Ale za to mnohem rychlejš, než když... Nebo, když jsem úplně dole. Ale to je jedno. Nemusíme řešit takový detaily. Stage 2. Trošku jsem se nabil elektrikou, to nesmí chybět. Tak. Takže ten první level a tohle by mělo být v klidu. Trošku komplikace jsou v tom dalším levelu, kde jdu nahoru. Ale řekněme, že taky už vím jak na to. Další tunel bych řekl, že je taky v klidu. Sice těžší, ale v pohodě. A pak to začne být složitý. Bych se konečně chtěl podívat na ty let's play. Abych to měl za sebou. Já jsem nemyslel takhle, že to budu mít za sebou. Člověk tady nesmí nic říct. Tady aspoň nakropím. To nepůjde, no. Tady to bych snad ještě měl přežít, tady to není dost tak služit, no. Ne, to bych měl být v pohodě. Chtělo by to, aby tam nebyl limit na ty střely, aby to pálilo furt nekonečně dlouho, nemusel jsem se bát, že mi to někde vynechá. Tak ale tady rozhodně teďka nebudu moc stát takhle jen tak, jak se mi zachce. Taktizovat taky trošku. Není třeba. No, tady ale to nemám nacvičený s touhle zbraní, takže to bude trošku horší a já to zvládnu. Já mám taky vlastně, když takhle s tím zakordlám, tak mám taky trošku jakoby rozprašovač, co je tady to, dejte mi to všechno, aha, tak to nechci. Tak laser taky nechci, takže radši mi nic nedávejte, prosím vás, když neumíte nabídnout pořádnou zbraň, tak radši jdu. Toho zabít nebudu, protože vím, že když tady vyskočím, tak on zaleze. A co udělám s tím dělem, no, to teda nevím.
teď mi ujela noha a jakmile mi začne ujíždět noha, tak už. A on ani neuhne. No, tak to je blbý. Takže tady umřu. Ano, přesně. No, to vím, že jeden chodí a druhý skáče. Tak. No. No, tak už úplně zkažený. To je musí nesmrtelnost, to je musí rapid fire, který asi dělá rychlejší střely, jak tak koukám. Nic jiného jsem z toho nevypozoroval. Padni. Tak, jdu rovnou nahoru, jenže nestřílím, takže mě to bude stát život. To už je mi jasný. Tam nedoskočí naštěstí na tu plošinku. Tady by měl být jesko, to si samozřejmě vemu, jestli jo. Jak to? Když tam je jasně plošinka, když ti vidím. O, se podvádí ta hra, to je nespravedlivý, ale... Oni můžou chodit do ohňu, oni můžou se sebe dotýkat a neumřou. Já skočím na jasně danou plošinku, která tam jasně je. Pozabije mě to. No zase, tady jasný důkaz. No tak teď už je to úplně v pytli, ještě poslední život. No. Tak teď to dohraju. To je jasný. Teď to budu totiž hrát úplně jinak, než bych to hrál. A proto to vyhrnu. Všechno dojdu nakonec. Tak teď už se totiž nemusím bát, že bych o něco přišel, když nic nemám. To je právě ten největší problém vždycky. Tak hned sejmu tady to chapadlo. Nebo taky ne. Vypadni. Co tady nastražuje? No, kdybych tam měl místo, tak bych do něj střílel. Tak, dobrý. No to říkám, že teď už to dohraju na ten poslední život. Jo. Teď už nic nezastaví. Tohle vlastně vypadá jinak na automatech. Tam žádný chapadla nejsou, jsou jenom děla. A v prostředku řada děl. Tak, teďka tunel, že jo, tady si osvědnu, co chci. Usmažím se ještě, protože mám dost života, tak můžu riskovat, že jo. Se mě tady zamkli. Já ho radši zabiju. Tak, ať mám klid. A je to. Teď budou samý oči dole, já střelím do toho pixelu vedle, kam je, kde je jediný prázdný místo. Tady by měl ale chodit zbraňák. Jedno oko tam nechám. Počkám si na zbraňáka. Už je tady. Co mi dá? F. To je flame, já si ho vemu. Asi jo, emu, kdybych se náhodou dostal na konec, tak třeba s tím budu mít šanci. Ježiši Maria. Tak. Rozprašovač by byl lepší, nechci nic říkat, ale... Jsem dostal život? Jo, ne, udělalo to zvuk, ale... Jo, dostal. Ne. Tak, teď jsem v háji úplně. Tak, jsem si dovolil sejmout dělo, tak. A teďka počkám ještě na toho, na zbraňáka. Co mi dá? Nesmrtelnost, no, děkuju, no, tak jako, dobrý, no. Tak ještě tady mám šanci. On je to hodně účinný tenhle laser, to jako zase jo. Jenže na ty naváděcí střely nemám šanci tady s tím. On mi strhne. Já ho nechám utíct. Je tohle to možný? Tak ještě teď bych mohl mít šanci. Jenže tady nemůžu, tady to musím rychle zabít. Mě sejmou ty dělo. Ne, to není ještě ono, dobrý. Tak tady ještě šanci mám. Nezajede mě to. Tak kde je ten zbraňák?
radši popojdu. Zbraňák je tady. Rozprašováč. Oh. Uf. Už jsem se viděl rozválcovaný. Radši pryč. Válcováč, granátník. Ne, já už nechci žádný zbraně, už dobrý. Tady to bouchne, dobrý. No. Tohle bych měl v klidu. O, já vím, že to nikdy v klidu není. Nemohlo by. Dobrý, mám sem promáčkla klávesnici. No a teď to začne. A taky to brzo rychle skončí. To je taková předpověď. Teď jsem to udělal blbě, jasně, nechal jsem tam dělo, no to je pěkně chytrá věc, ale naštěstí jsem to rychle sejmul. Co to je, prosím vás? Tenhle velký rozprašovač to má dělat furt. Proč to dělá ten malej? Protože moc střílím, já vím. Prosím, prosím, aspoň, ať ten jeden umře, dělej. Ne, oni mě neposlechnou. No tak tohle, to už je naváděcí moc. To už, ty oni jsou tam furt dva, to snad není pravda. Dobrý, teď už by to mohlo jít. Prosím, kdyby to aspoň střílelo třeba nějak spravedlivě, když je to v sobě. Když já to můžu zranit, tak ono může střílet, ale ne, zase podvod, další. On to může střílet, kdy chce. No a jsme tady. Teď jsem nějak úplně trapně chcípnul. Já vím, že tady bude dělo, tentokrát se ho neleknu. Je lepší radši jít rychle, než se někde courat. A pak se tam kvůli tomu zaseknout. Tak. Tady bych neměl čekat. Jsem říkal rychle. Ale život. Co je to? Něco, co nechci? No, já to nechci ani rozstřelovat. Tady bude dělo, že jo, někde? Je dole, jo, tady jsem předtím umřel a jsem chtěl jít takhle dolů, aby byl v bezpečí. Aby mi skočil na hlavu. V bezpečí před granátama jsem chtěl být. Tak. Dobrý. Zatím dobrý. Všechno umřelo, dobře, tak to aspoň využiju. Tak, tady je zase tenhle ten párchant. Tak to rychle proběhnu, dobrý. Šlo to proběhnout, tak je to dobrý. Nebude auto, to by nemělo být těžký. Musím být blízko u něj. Tak, bude střílet teďka dolů a já ho mezi tím zabiju. Uf. Ale dobrý. Tak druhý tady nebude, to bude až dál, že jo? Mhm. Vypadá to, že jo, musím dát bacha na děla. To už jsem tady, jo. Jedno dělo a hned další auto. Zajímavý. A nevím, jestli ho to teďka zraňuje, ale to mě nezajímá. Tak. Radši skočím, to bezpečnější. Ne. Zas ty granáty. Laser, tady bude dělo, že jo? Když podezřele dlouho dvou a nic se neděje, tak bude dělo vždycky. Ano, a tady se ale děje, tady se dějou granáty. A tady bude auto. Doufám, že jo, toho se nebojím. Ne, tady bude něco horšího. Tady bude ten UFO. Ale touhle zbraní bych ho mohl dát. A já můžu se střelovat i ty. Ty jo, projektily, tak to je dobrý. No, kdybych tady měl fusátku, tak jsem mrtvej. Takže tohle by taky celkem jakž tak šlo. A teď je tady tohle. Ano, ano. Tohle bude horší, ale já to rozstřelovat nebudu. Já jsem rád s tím, co mám. Fuj.
Tak mám jít spodem, já půjdu horem. Aha, takže ne, já půjdu spodem, teda. Tam rozčiluje, když tam žije. Tak dobře, takže tady musím stejně spodem. Tak jsem zjistil, protože horem neumím, nebo to nejde. Pane bože, ale stejně ten plamen na mě došáhne, takže já musím stejně dávat bacha. A teď. On to taky přežil, ten parchan, za mnou. Co to je? Jsou normální. Jsou normální. Proč? Na takovém blbým místě. Ten plamen asi už nefungoval. No. Ale už to nezačíná být tak... Už se to nezdá být tak hrozně těžký. Důležitý je nepřijít o ten rozprašovač. No. Mistři to samozřejmě umějí i bez rozprašovače. Ale to nevadí úplně, že jsem ztratil ten život. Samozřejmě to blbý. Ale zase takový problém to není. Mnohem větší problém je, když ztratím tu zbraň. Teď jsem skočil úplně, když jsem nechtěl. Taky nevadí. Aspoň mám rozprašovat, že jo. Je nutno nahlížet na situace pozitivně. Sice nežiju skoro, ale mám dobrou zbraň. Tak, tam nechám, tohle odprásknu. Ale zdá se mi to jako, že tohle už moc pozitivní nebude. Přece jenom bez životů. Vlastně, proč ne, stovem, ještě mě zase. No, mi to to nezměnilo zbraň. Asi to pochopilo, že to nechci. A nebo je to jenom modifikace střílení. Kam skákal to teda, nevím, radši jsem ho zabil, než aby se trápil. Bum. Tak, a nebudeš otravovat. Zabiju tady toho nahoře. Pak si stoupnu sem úplně doleva a tady budu střílet trošku pomalejš, aby tam něco doletělo. Nic se mi nemůže stát. Bouchne to, jdu, dělej. Tak. Tak, základna. Základna číslo 1. Úplně v pohodě, vlastně tady mám všechno, co potřebuju, umím to, tady neumřu, že jo, takže se to mohlo přeskočit klidně. Sakra, měl jsem jít na to dělo, mě tady bude otravovat. No. Oko dole, tak to je úplně v klidu. Už tolik v klidu není, když jsou tady ty válce. Ale furt je to v pohodě. Pokud tam nezačnou válce a granáty dohromady, jak je to v pohodě. Proč jsem přestal střílet? Protože jsem se šetřil náboje tady na to, já vím. Tady to bouchne. Spolu s tímhle vždycky co nese zbraň. To už je vypočítaný. Tak radši si vlezu sem na kraj, tady je to vždycky bezpečnější. To ještě nebouchne až teď. Tady jsem na některých let's playích, co jsem koukal, tak ty lidi vůbec nepochopili, že mají rozstřelit ty děla. Oni je tam nechali a zabíjeli. Ano, tak teď jsme si to jasně dokázali, že to není bezpečný, když máme rozprašovač, jenom stát.
Tak oni tam nechali ty děla a běhali tam mezi tím. Vůbec se nenapadlo, že to, se to dá rozstřelit. A o to víc to nechápu, že dřív tu hru hráli normálně. Tu konzoli měli, tu hru hráli, znali, snad ji uměli dohrát. A pak po 20 letech přijdou a nevědí, že se to dá rozstřelit. Ani je to nenapadne. Takové věci, které moc nerozumím. Ale s tím se budu muset smířit. Tak. Mě by spíš zajímalo, co teď budu dělat. On přijde a zabije mě, já to vím, to už jsme tady měli, takže musím dělat něco jiného. Ty tady vylítne zprava a zabije mě? Ne. Vylít až teď, ale zajímalo by mě, jestli je to opravdu tak udělaný, že když jsem u kraje, že on nevylítne. Nebo jestli je to prostě náhoda. Chvíli zrovna tam nikdo nejde. Protože mám takový pocit, že určitě by tam na mě vylít, i když tam jsem. Furt jsem nesmrtelný, takže ještě chvíli tady můžu blbnout. A asi už ne. A docela bych chtěl ten rozprašovač. Tyhle ty tady radši zabiju. Mě tam stejně dolezou nový. Rozprašovač tady bude, ale až za chvíli. Teď, a já jsem si ho nevzal, ale je mi to jedno. Tak, tamhle ty naštěstí vyskočili ven z obrazu. Takže je to... zmizelo. A jsou zmizeli. Tak. Ještě tohle to pokropit. To nestíhám. Tak a teďka už tady poslední pasáž, kde mi nesmí uklouznout noha, jak se mi stává. A tady to není úplně bezpečný, tady je totiž ten šikmostřelec někde. Vyleze. Nebo už jsem ho sejmul? Asi už jsem ho sejmul. Tady je to klouzací místo. Tak. Radši rychle nahoru, všechny tam nechám, dobrý. Tak, teď potřebuji rychle sejmout tohle. To nemá smysl střílet tady do té... dobrý. Do toho kloubu, musím do té hlavy. No je to. Tak, tady už to známe, dělám to se blbě. Zavřít teď. No, jednu kulku navíc, no. Tak. Teď by to mělo být taky v pohodě a pak to začne. Vlastně ono je to všechno v pohodě, když mám tuhle zbraň. Když ji nemám, tak už to v pohodě teda není. Tak, trošku jsem se nabil, to nesmí chybět. Co tady dělám? Proč tam skáču? Blbý dělo. Prej je to v pohodě, no to jasně. Byl tady už ten zbraňář? Myslím, že ne. Tak teď zase musím hledat zbraňaře. Tady to půjde lehce, protože tady jsou jenom oči bez děl. Zatím můžu si je tady snímat. Tak, teď už ne. Tak, pojď. Kde seš? Dělej. No to přeskočil, vlastně, takže v prostředku do novej poznatek. V prostředku nesmím střílet. Úplně přesně do prostředku, protože jinak on to přeskočí. To není dobrý. Já na to vylezu moc brzo. Jo, tak takhle to vypadá, když řeknu, že je to v pohodě, no. Smrt. Ach jo, to je škoda. Tak ještě jednou si to dám. Možná potom ještě jednou, ale... Teďka neumírám z neznalosti té hry, ale z mojí vlastní blbosti. No. Tak, takže teď už žádný blbosti tady. Ani jedna smrt. Je mi to jasný? Tak mi to rojíš, nevím, k čemu to je. Jsem zapomněl, mám skákat, tady dívám na střely. Jak veselé lítaj. Aniž bys stihnul vystřelit.
taky známe. Co to tady na mě zase zkoušejí? Tak. Teď už je to v pohodě. Aspoň by mělo být. Já jsem ho nezabil, to není dobrý. Ale zatím mi to úplně nevadí. Tak, tohle šikmo střelce jsem dostal, tady pálit nebudu. Fuj, tady byl. Tak. A dokonce jsem v jednom let's play slyšel, že ten člověk říkal, že arkádová verze se mu nelíbí, protože je ošklivější. Tady jasně vidím, že to má lepší grafiku. Ta arkádovka. Že tohle je horší. A tohle má delší levely, je to asi těžší. Rozhodně bych neřekl, že je to ošklivější. Teda, že je ta arkádová verze ošklivější. To bych teda neřekl. To má takovou horší grafiku prostě, no. Automatech se myslím dá nahoře, když si lehnu, tak střílím přímo do toho děla. Tady to nejde. Možná, kdybych stál tam na té prostřední plošince a střílel rovně. Možná. To by nebezpečné. Tak. Takže teďka to není nic v klidu. Všechno je strašně nebezpečné. Bojím se toho. A určitě umřu. Tak tím jsem si posichroval zákon schválnosti. Takže už se mi nic nemůže stát. Přímo po očích, nic mě nezajímá jinýho. Válce. Už se odevřelo oko. Dobrý. Tak, poslední oko. Patrně. Granát mě nezajímá, ten mě netrefí. Tak, radši to obejdu. A jsem tady. Takže já se sejmu dělíčka. Tak a teďka bejt ve střehu. Protože mě to stejně může sejmout. Nečekal jsem teda, že to rovnou vyzkouším minule, ale stalo se. Tak aspoň už to víme. A tady jsem ještě mohl vyzkoušet, jestli vyjedu i druhým vítem, když půjdu doprava, ale myslím, že ne. Myslím, že už jsem to zkoušel. Někdy dřív. Že tady jdu vždycky tím levým. Když to na automatu, jdu tím, kde jsem blíž. Tak, konec keců, nesmím nic tady řešit, prostě jenom střílet, nebrat si plameny. A tady mě nic nemůže překvapit, jo. Tady všechno vím, tady mě může překvapit jenom to, co se stane. Ale ne, že bych to nějak nečekal. A tady jsem měl, asi tady to mám dělat jinak. Tady mám normálně jít a on se vylíhne a pak ho zabít tamhle ze zhora, než tady takhle blbě čekat. To není správná strategie, tohleto. Tak, jsem nesmrtelný. Jsem zvědavý, když si někdy budu myslet, že jsem si vzal tu nesmrtelnost a já si ji nevemu a zbytečně kvůli tomu umřu. To se zaručeně někdy stane. Tak, to jsem sejmu. Pořád už nejsem nesmrtelný. Já už bych tady na to stejně nespoléhal. Tak musím zabít tohletoho. Tak, a neskáka dolů, protože víme, že je to smrtelný, i když ta plošinka je tam vidět. Dalo mi to body, dalo mi to život dokonce. Tak, tohle taky odprásknu. Tak,
nějaký odprásku šikmo, pak tam vyleze člověk, to je on. A tenhle, to už je nějaký navíc. Radši pryč. Hrozně nebezpečný, že oni se mě dotknou a já umřu. A nespravedlivý. Mně se mi taky líbilo, kdyby oni umřeli, když já se jí dotknu. Radši dva. Tak a teďka tady zase tahle věc. Nějak to neumírá, to není dobrý. No, teď už je to dobrý. Teď už bych to mohl přežít. Já k němu nepůjdu. Nepůjdu k němu, k tomu chapadlu. Tam chce nalákat. Tak. Tady nemůžu umřít, ani kdybych chtěl. Tak. A máme tady další tunel. Zase hrozně těžkej. Bude mě to ohrožovat všude. Vůbec nevím, co mám dělat. Takže doufám, že teďka už to bude v pohodě. Tady jsem minule udělal nějakou blbost. Skákal jsem. To jsem dělat neměl. No teď to dělo po mně nejde, jo. Chci mi bezpečit, tak je to dobrý. Když jsem asi v prostředku, tak oni střílejí nějak špatně. Špatně mířejí. Dobrý. Mám tady rozprašovač, takže všechno krásně pokosím. A mám takový dojem, že ty prostřední střely jsou nejúčinnější, ale to je jenom dojem. Takže je lepší střílet jinak, než střílet prostě prostředkem. A nebo je to úplně jedno možná. To by se muselo leda někdy vyzkoušet. Nebudu nikam chodit. Krásně to tady odprásknu. Když jsem v bezpečí, tak. Jelikož ty voka, když jsou vedle sebe a bouchají najednou. I když to trefuju těma bočníma. No. Tak. A teď bouchlo jedno jinak. Tak možná to bude jinak účinnější. No a kdo vidí, taky někdy jsem mohl trefit nějakýho vojáka tou střelou, takže byla zablokovaná. Tak teď bouchne tohle. Zase jsem zabil toho červeného, který nestihl ani vyhodit zbraň. Pak máme tady. Tady máme válce. Uf, nezajelo mě to. Takže se nemusím bát. Tady, když jsem v prostředku ani se nehnu, tak mě válec nezajede, když mám rozprašovač a toho nalevo sejmu. Možná by mě nezabil ani tak, ale kdo ví. Život. Ty válečníci mě rozčilujou. Už jsem tady nějak dlouho. Už to dělám blbě. No, konečně. Velký oko, prosím. Dobře, poslední oko. Je velký. Tady bych to taky mohl někdy zkusit udělat jinak. Například sestřelit třeba to boční jedno dělo. Ale ono mě zase jsem v prostředku, tak mě neohrožuje. Takže bych dělal úplně zbytečně asi. Ale kdybych potřeboval uhnout, tak by se mi to hodilo, že bych tam mohl. Ale já nepotřebuju. A teď to začne. Tak, dobrý. Teď jsem hezky sejmul, hezky všechny rychle. Tak to zase jo. A zatím se mi to daří. Ne, prosím, nechte mě být, nechte mě naživu. Prosím, nechte mě, nezabijte mě. Nechte mi tu zbraň, kdyby ze mě aspoň vypadla, mohl jsem ji vzít. Já vím, že střílím do prostřed a pak je skoro netrefuju. Ale musím, abych přežil ty jejich střely. No dobře, já zkusím střelit trošku na kraj. No, se mi sice povedlo, ale já už sem dokážu je přeskakovat docela. Jdu doprava. Nejde. Vrátí se a jde doleva. Tak. Takže zima. Lehnout.
Ne, tam nepůjdu, to už nemám čas, teď můžu. Nemůžu! Doprčit, já jsem to nějak... prováhal. No doprčit, tady musím furt běžet. No, už to začíná, už to začíná. I člověk jednou umře, už je konec. Někde se dělo, že jo, no. Když tady budu dlouho čekat, tak začnou líst lidi. Neskákej mi hlavně na hlavu, prosím tě. Tak, je to dobrý. Tak, co to? To si klidně vemu. Ježišmarja. To jsou nervy. Málem mi skočil do noh. Teď pokosím všechny a budu mít ještě klid od granátů. No, zase nepřátelé granáty určitě nezabíjej, že jo, to je jasný, mají protekci. Tak, co jsem to sebral, nevím. A bych potřeba rozbračovat, jak je mám tady zabíjet. No, tady bude ten potápěč. Vystřel si, já to proběhnu. Dobrý. Takhle by to šlo. Pojď sem, ty mi neutečeš. Ty mi asi utečeš, ale dobrý. No jo, a teďka nemám rozprašovače na to auto, sakra. To bude asi horší. To bude horší. Doufám, že nepojede, ono jede. No co mám dělat asi? Když na to nemám zbraň. No, to mi neporaděj. Tady bude jedno dělo a další auto, to měl se zabije, takže život dolů. Život nahoru. No tak to chci teda vidět. Co tady s tím mám dělat? No tak rychle, když to nejde. Tak ručně jsem to zvládl a s automatikou, co jsem si sebral, má být lepší zbraň, to nezvládnu. To je zajímavé. Nebo jsou tyhle ty účinnější, tato fusa, základní fusátko, protože to nestřílí samo? Tak je to možné. No, kulka. Laser nechci. I když na tohle bose na konci by se asi hodil. No, tak ten boss mě dostane, to je jasný. No, zase to všechno pokazilo to, že nemám rozprašovač, jestli tady nikde nebude náhodou. Jakože asi těžko. Tady bude totiž ten ufon. No, on mizel. A co, když ho rychle odbouchnu? Nebudu se starat o nic jiného. Já jsem dobře, kdybych se staral o ty na boku, tak by mě zabili. Uf. Stage 6. Aj. Tak tady úplně rozprašovač nepotřebuju, tady umřu sám i s ním, i bez něj. Kdykoliv. No, tady zase tenhle ten samopal, který neumí zastřelit ani auto. Hlavně, no zase, to nejde přeskočit, nebo co? Ty, on si lehne, ještě na mě pálí. Ten bude vyskakovat teďka. Co to tady zkoušej, nějaký nový chmaty? Duchanem, nebudu se tady. A jsme tady. No. Máme laser. Já to přežil. Ani mi nikdo neskočil zad. Život. Ale plamen ten nebude až dolů? Ne. Hele, ono by mi to sejmulo. Jak to mi nedají ani tu chvilku na to? To je strašný. No, tak
ale rozprašovač jsem stejně neměl, takže je to jedno. Ne. Ježíš, tamhle je nahoře nějaký páprda. Uf, plamen nahoře, já ho vidím. To jsem přesně čekal. Tak, co je v tomhle? To je nesmrtelnost, jo. Ajaj, mám si ji vůbec brát. Kdybych to dělal bez ní, jak by to bylo možná úplně stejný. Nesmrtelnost, teďka poběžím. Mám nesmrtelnost, umím to přeskočit. Doufám, že jo, nesmrtelnost, teď už jí mít nebudu. Kdyby to dělalo, jsme nějaký zvuk, ono to možná dělá, ale já ho neslyším. Sakra, jsem v nějaký blbý situaci. Už to vypadá dobře. Tady plamen není, tady můžu jít. Dobrý. Ale dostávám se někam dál. To je krátký plamínek. A tady je větší plamen, takže já jdu dolů. Tak. No a teď jsem u toho člověka, že jo. Ten přijde ke mně a zabije mě. Teď se změní paleta, tak. On jde ke mně rovnou. Co měl asi přeskočit, nebo já nevím. Tak vysoko přece nevyskočím. No, tak tady je pro mě zatím konečná. To nevím, jak mám porazit. Že by šel jako přeskočit celý, to se mi nezdá. A když měl víc životů, tak ho prostě ustřílim, no. A pak by byl asi zase tunel. A pak by to asi pokračovalo už asi posledním levelem. No, tak zase nic, no. To je zase příště, no. Tchau.